Strana 56, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. No a společně se pustíme i hned do Ačka. Sportovní zápas byl rozdělen třemi přestávkami. Kolik částí má zápas? Tak abych si tohle uvědomil, tak si to znázorním. Je rozdělen třemi přestávkami. Jedna přestávka, druhá přestávka, třetí přestávka. A teďka, když to rozděluje, tak musí být něco před přestávkou nějaká část mezi přestávkami, taky mezi přestávkami a po přestávce. Takže vidím, že tři přestávky rozdělují sportovní zápas na 1, 2, tři části. Podívám se na řešení, tak a to řešení vlastně je stejně znázorněné, jako jsem to udělal já. Takže tři přestávky rozdělují zápas na čtyři části. Tak, tohle to bylo Ačko, no a nyní se puste do Bčka, Cčka, Dčka, přerušte si video, no a za chvíli se sejdeme a porovnáme si řešení. Tak, hotovo, bezva. Takže jdeme společně na B. Okolo cesty byly vysázeny stromy po pěti metrech od sebe. Kolik stromů bylo vysázeno na 250 metrech? Když první strom byl vysázen hned na začátku měřené vzdálenosti. Mhm. Tak nějaký takový zase náčrtek, no 250 metrů, no takhle nějak dlouhý. A my sázíme stromy po pěti metrech. Tak, a já kdybych 250 vidělil. Což se rovná 50, dostal bych počet stromů. Mm -mm, já bych měl jenom počet mezer a vždycky bych počítal jenom tu, tyhle ty stromy. Já tady mám ještě jeden strom navíc, tenhle ten na začátku. Takže já k těm počtu mezer musím přidat ještě ten jeden strom a je to 51. Takže jsme vysázeli 51 stromů. B řešení. Uhum. Mezery mezi stromy, ano, to jsem spočítal ty mezery, ale o jeden, poče, o jeden strom tam bude víc. Takže 51 stromů. Máte to? Bez vá. To je logika. No a teďka C. Na celém poli byly vyznačeny jednotlivé řádky dřevěnými kolíky. Vzdálenost mezi kolíky byla 50 cm. Jak bylo celé, jak bylo polo široké, pokud jsme použili 70 kolíků. Aha, takže to si zase taky trošku na, na to. Takže používám kolíky, takhle a tak dále dál. A mezi nima je 50 cm a já těch kolíků mám 70. Jo, jenže 70 kolíků je vlastně o jednu méně mezer. Jenom, jenom 69 mezer. Takže ano, 69 krát 50. Jak bych to vypočítal? No, to by se možná dalo z hlavy. 70 krát 50 je 3500 a bez 50, čili bez jednou, 3450 Metrů, ne, centimetrů. Tady jsou centimetry. Je to široké to pole. Mhm. No, políčko. Takže se podíváme na řešení. Jo! 3450, jasný. 70 kolíků, mezer je o jednu méně než počet kolíků. 69, vynásobili jsme, vypočítali jsme. Tak, to bylo C. -čko. A nyní D. -čko. Na zahradě jsme měli bylinky, které byly vysety na 15 řádcích. Řádky byly 12 cm od sebe. Jaká byla vzdálenost mezi prvním? A posledním řádkem, tak to je vlastně to samé. To je vlastně to samé. Tohle jsou ty řádky. Kolik jich bylo? 15. A tady je mezera 12. Takže ta mezi 15 řádky je 14 mezer. Tak 14x12, no tak to se podíváme na řešení. 14 x 12, 168 cm. Takže doufám, že jste se dopočítali i ke správnému výsledku tohodle příkladu. No a já si myslím, že jsme docela pěkně probrali tuhle tu problematiku, kolik je mezer a kolik je stromů a kolikrát řízneme. No, uvidíte, jak, vám, jak se vám bude dál dařit.